Patron OSVČ a firemní je rozšířením osobního patrona a platí pro něj to samé. Patron vám zachrání zadek, bez nadsázky. Je pro všechny, kteří již podnikají, pro živnostníky, podnikatele a malé firmy. A je průvodcem a podporou pro ty, kteří o podnikání uvažují a rádi by začali. Kromě pořádku ve svých věcech získáte svého hlídače důležitých termínů, plánovaných věcí a plateb. Připravil jsem pro vás soupis důležitých úřadů v souvislosti s podnikáním. Nepřekvapí vás žádná kontrola, revize, dokládání dokumentů. Omezíte riziko sankcí a pokut na minimum. Jistě využijete strukturu podnikatelského plánu. Jeho klíčovou součástí je finanční plán. Předpřipravil jsem detailní tabulky pro přípravu rozpočtu příjmů a výdajů v podnikání. Strukturu majetku, investic, dluhů a virtuálního majetku, který je zároveň vaším digitálním dědictvím. Jeho ochrání se dozvíte v osobním patronovi. Dozvíte se možnosti, jak podnikat a přitom svými závazky neohrozit v případě problémů vašeho partnera, rodinu nebo domu. Přidanou hodnotou patrona jsou informace, které v souvislostech doplňují nebo rozšiřují některá témata podnikání. Předpřipravené tabulky, rozpočty, soupisy a struktury vám ušetří mnoho času. Navíc je průvodcem a podporou pro ty, kteří o podnikání uvažují a rádi by začali. Dozvíte se, jak začít podnikat, pro a proti při volbě formy podnikání a mnoho dalšího. Těm, kdo se rozhodli začít s podnikáním, prozradím, kdy jsem čerpal inspiraci, motivaci, vzdělání, nástroje a postupy. Kladu důraz na téma osobní rozvoj a propojení duševní a fyzické stránky s podnikáním. A nezapomněl jsem ani na téma finanční gramotnosti. Patron OSVČ a firemní je dobrým typem na praktický dárek. Darujte ho někomu, kdo uvažuje nad možností podnikat a dáte mu do ruky velmi silný nástroj. Hlavní předností patrona jako pořadače je předání informací blízké osobě v případě nepříjemných životních situací nebo smrti. Stane se krizovým plánem. V době plné emocí pomůžete partnerovi nebo rodině vyřešit mnoho situací. Patron usnadní komunikaci s úřady, předání informací společníkovi, zástupci nebo správci pozůstalosti. Řešit účetnictví, daňové povinnosti. Víte, že dědice mohou čekat až 3 daňová přiznání. Přepsání nebo zrušení záležitostí spojených s místem podnikání, s provozovnou. Dořešit závazky, mít přehled o klientech, zakázkách, spolupracujících firmách a řemeslech. Při pohromách, jako je požár nebo povodeň, bude patron připravený být v okamžiku součástí evakuačního zavazadla pro záchranu dokladů a dokumentů. Patronávy jsou osobní část, kdy můžete řešit budoucnost svého podnikání nebo firmy. Uchránit vaše know-how, řešit pokračování nebo ukončení živnosti, společnosti nebo její prodej. Dostanete ho vytištěný v luxusním pořadači a mám ho pro vás i v elektronické podobě s možností zápisu. Patron je v krabici, která poslouží jako dárkové balení s osobním věnováním. Stačí jen doplnit jméno obdarovaného a váš podpis. Patron OSVČ a firemní je jedinečný. Na trhu nenajdete žádnou podobnou cenou podporu pro živnostníky a podnikatele, průvodce pro ty, kteří chtějí začít podnikat a zároveň krizový plán. Chcete svého ochránce?